V tejto chvíli navrhujem, poďme grilovať a naplniť si naše brucha. Samozrejme, pretože k futbalu jednoznačne patrí skvelé jedlo a ja som veľmi šťastný, že u nás v Teleráne máme takého významného šéfkuchára, ktorý za svoje kulinárske umenie dostal aj titul rytier francúzskeho rytierského rádu. Je to Dalibor Navrátil, ktorý ani nikde neodišiel, ale navrátil sa sem k nám do Telerána. Pekné dobré ráno, Dalibor. Ahoj, dobrý deň. Dobrý deň. Grilovanie, to je vlastne akože niekto si povie, však to hodíš to mäso na grill z jednej z druhej strany a je to hotové, ale má to nejaké svoje špecifika. A my sme boli radi, keby si nám tak trošku povedal, že čo budeš grilovať dnes a potom si poviem v tých ďalších vstupoch, že ako je toto najlepšie. Jo. Trošku nás priučíš, hej? Hej, Matuši, je to strašně jednoduché, je to nedůstojná disciplína. Je potřeba zvolit kvalitní maso, nebo rybu, nebo dneska tolik oblíbenou vegetariánskou stravu. Jo? Když maso, tak by mělo být pohovězí. My dneska budeme grilovat hovězí Baltip z Omahy, ze Severní Ameriky. Když se na něj podíváte, tak všichni odborníci tomu rozumějí, tomu říkají srdce toho hovězího zadního. Je to ořech. Spousta lidí si myslí a říká, rozpal grill, dej na to maso. A vybavené. Vůbec ne. No. Grill maximálně 200-220 stupňů. Když budeš mít grill rozpálený, rozhavený, dáš tam maso, ty vlákna se spečou a budou tvrdé, gumové. To maso už nikdy od sebe nepustí a bude to tvrdé. Pak si ukážeme skotského lososa nebo lososa. No proč lososa? Protože je to pořád nejoblíbenější ryba. No a proč? Protože nemá kostičky. Presne tak. A pomerne a rýchlo sa robí a má výbornú chuť. Vidím, že aj nejakú majonézu si k němu pripravil. Je to tomu. Vlastně bude to papilota, protože když už se grilluje, tak bychom měli grillovat pokud možno co největší části masa, nebo ryby, nebo zeleniny, nebo ovoce. Môžeš na tom udělat i dezert, když budeš chtít. No teda, toto je zatiaľ tá teoretická časť. Ja sa teším ale na tú praktickú spolu s tebou v kuchyni a my sa na to samozrejme veľmi radi pozrieme aj spolu s vami. A vidíme sa o chvíľočku. Pekné ráno prajeme. Dobré ráno.